Asi, že jo. asi, že přijdu. Není to tak těžký uhodnout vzhledem k ostatním hostům, no, tak asi to nejžhavější téma bude možná 17. listopad, to výročí, ale já jsem tady asi za film. Za film Havel a snad i za představení Anděle v Americe. Já jsem si vždycky říkal, kdo je ten pan Vodvárka, kdo to je a proč se vždycky pan Kraus ujišťuje, proč tam sedí. Tak třeba budu mít příležitost se zeptat. Zatím dobrý. Jsem v takém módu očekávání.